Dobrý den, zdraví vás tady lidé s... Michaelem. Jo. Dneska si zahrajeme Be NPC or Die. Budete to mít určitě v popisku. A jdeme to. OK. Prostě vám to tam nějak napíšeme do popisku. Ne, my jsme nestihli vylosovat mapu. Nevadí. Speciální kolo. Jednou za čas zbývají takhle speciální kola. Tak to bude lehčí pro kriminálníky. Tak doufej, že budeme kriminálníci oba dva. Dobrý, já jsem kriminálník. Co to je? Já tež. Tak to je bomba. A co jsme? My jsme všichni tebou. No? Tak to máme fakt easy. Na světě neexistuje nikdo jiný, jenom já. Jo no. Tak to je fakt Ohio. Já jdu rovnou plnit task. Já taky. Teda snažím se. Samozřejmě. Tak jdu splnit můj první task. Každopádně, jestli se nechcete nechat ujít nový videa, tak můžete kliknout na zvoneček a už vám žádný videa neuniknou. Jo. Protože vám budou přicházet zprávy. A my rozhodně nebudeme vydávat videa, když vy budete ve škole. Kámo, já viděl, jak tam odletěl. Ne, tohle je šerif. Tamhle je šerif a já mám tamhle task. Hej, jestli si viděl moje minulý video, tak jestli toho diváci neviděli, tak se na něj rozhodně podívejte. Ale kamo, já jsem hrál Squid Game prostě. My tam si sušenky nešli vidět. Viděl jsi to? Já jsem to viděl, ne? Ne, já jsem chtěl víc z mapy, ale to jakoby nešlo, no. On umřel jediný šerif, nebo kolik jich je? Já byl skoro u šerifa. Já jsem tam udělal takový fail. Já jsem byl u tasku a chtěl jsem někam odejít. Ale tam už byl konec mapy, takže já jsem nemohl odejít. Mě zabil. Vidím, no. A tam vedle mě stále nějaký NPCčka, ono zmizelo. Nevěřím respektujit. Já nemůžu. Mám sejmu. Už zbýváš jenom ty a nějaký bacon. A nikdy kolem tebe myslím, že není, proč bych tě viděl zvýrazněnýho. Mám takový pocit, že moc třeba do nepravýho střílí. Proč mám takový pocit, že jsem ještě naživu a docela mi to jde? Ježiš. Pokud kdyby mě viděl šerif, tak by jsem byl možná rozpěšný. Dobrý, no, ale trošku vypadl internet. Když mi naběhnul. Já se bojím. Ty tu nikde nejsi, neblízko šerifa. Jako skoro jsem. Vidíš, že tě nevidím zvýrazněnýho. Já jsem v bílém kontejneru. Jo, nice. Já jsem vyhrál. Jaj. Yes. Plus výhra, teda pro nás sice, ale jdem si nějakou mapu, která by byla lehká. Dáme asi hotel. Jo, dáme nějakou dobrou. Hotel, ne, ten je těžký pro kriminálníky docela. Já bych jde shopping. Shopping nebo hotel? Asi ten shopping mall. Krása, dobrý švěl. Ty máš 14 výher, nebo máš 14. level. Já mám nad sebou 4, že jo? Já mám level 15. Jo, ty máš nad sebou 4. Ty máš level 14. Ne, já mám level 15. Ne, máš level 14. Aha. Co jsi? Ne, já jsem šerif. Já jsem kriminál. To škoda, že nejsme spolu. My jsme se to nějak rozdělili moudře. No právě. Na tebe si větší. Komu, jak to, že... Aha, já myslel, že... Já nebudu říkat, jestli tě vidím, jo, ale... Tak tebe si budu hodně kontrolovat. Hej. Jsi to tak? Co? Jo.
pokud se tady objeví task. Kámo, ty musíš přemýšlet hodně moudře. Jasně. Pokud bude... Kde jsi vůbec? Víš, jak většinou chodí NPCčka? Jako úplně rovně a někdy se jí zastavujou. No, vlastně ty už to asi znáš. Nice. Ty nevidíš ty penízky, ne? Penízky nevidím za mě. Ty to budeš určitě. Nebo ne? Proč se tak závodně otočil? To neřeš. To neřeš. Aha. Já chci, aby si ztratil všechny 3 životy. Tady ten tvůj druhý policie má jenom 1. Ale ty to, proč to furt hlídáš na takovém tím místě, na kterém mám task? Ne. Oh. Už mám jenom 1 život. Tak můžeš střílet. Ne, ale nestaku. Moc ne. Kdo zbývá? Ty zbýváš a ten modro vlastně. Tak to je tak. A pokud neudělám task, tak mě uvidíš. Kde je nějaký task? No tak. Kde je nějaký? Já jsem tě viděl, jak sprintuješ. Poslední slova. Ne. Poslední slova. No, já jsem se nestihnul. Game over, hráli jste. My jsme Ne, počkej, game over, aha. Počkej, já jsem tam byl sám. No jasně. Cože, oni všichni poumírali. Jo, Tak to bylo co za nubáky. Já jsem zavolal všechny 3. Kámo. To je Dáme asi ten train? Pojď rychle na train. Ne. Tohle. Jo, to je nejlepší. Potřebuji, aby jsem šel 1. Nebo i to... Tady to možná bude lehčí. Ne, ta prizon je podle mě těžká. Ale můžeme dát prizon. Mám dál někdo trade. Dobrý, já dolítnu. Výšší, chápeš? 5 na 1. Ta 5 na 1, no. Tak 4, no dobrý. 5 na 1. To by mě zajímalo, aby to chtěl někdo dát. Jako jo, no. Co jsi? Ne, já jsem zase šerif. Oh. Jak můžu být zase šerif? Já jsem kriminální. Já jdu plnit první task. Na téhle mapě už jsem párkrát vyhrál. Kamu, proč tady to jedno NPCčko levituje? Kde? Tam jedno NPCčko levitovalo, nevím, jestli jsi ho viděl i ty. A tam jedno NPCčko reálně levitovalo, moje ještě k tomu. Nevím, hej, mi se to nelíbí vůbec. No, dobrý. Komu, ale jak mě mohl střelit, jak mohl vědět, že to jsem já? Nevím. Proč mi připadá, že mám zapnutý hacky? Proč mi připadá, že vyhrám? Proč mi připadá, že ona má zapnutý hacky? Protože ona prostě přišla ke mně a zabila mě. Hlavně ty se vlastně musíš všímat toho, kdo už jenom žije, takže ty si všímej jenom těch, co žijou. No však jo. O, tam vidím jednoho cápka. Tam jsem viděl, to bylo moje NPCčko. Proč? On utekl určitě šachtou. Víš, kde se někdo může schovávat? V šachtě.
Dobře, respektuji tebe. Jo, já vím, co? Je to tenhle. Jo, nebo ne? Nevím. Ne? Já jsem viděl, jak on byl tady, u toho stolu, a šel tam. Ale on byl v davu a já jsem ho ztratil. Možná vím, kdo to je. Stojí nějak podezřelé. NPCčko takhle dlouho nestojí. Jestli Tak tam... to asi už vím, kdo to je. Ale neřeknu ti to. Mám takový, jestli se tam objeví task, tak vím, kdo to je. Neříkám, že jsem sám. Nejsem sám. Dobře, že jsem ho ztratil i já. Dobře, to nemůže být NPCčko, protože chodí divně. Já ho asi vidím. Já ho vidím vyznačenýho. Co? A kamo, teď máš jedinou šanci. No tak kamo, jestli... Kamo, já... Ty jsi zatím každou hru vyhrál, já každou hru. 2000 coinů, za co? Řekni mi za co 2000 coinů. Ty jsi dostal 2000 korun. To je dobrý. Ale nevím, kde jsem. Já se po sobě budu opičit. Tam je klasika. Víš, co, já se po sobě budu opičit. Jo, to je takový nejlehčí. Spíš to je nejlehčí pro šerify. I pro kriminálníky. Nejlepší je tam, kde máš hromada uliček. Tam se třeba na tebe nikdo nebude muset dívat. To právě, že ne. Právě, že nejlepší je, že... Já podle mě budu šerif. Jestli jako budu šerif, tak musíte dát like na video. Ty jsi šerif. Dejte like. Jo. Ježíš. Já jsem tady omylem běhal. Mně vůbec nedošlo, že jsem vlastně NPCčko. A vůbec nevím. Já si tady hlídám 3 NPCčka najednou, no. Tvoje. Moje? Proč moje? Pokud si tě dostatečně pohlídám, tak zjistím, který NPCčko je. Jo. Jsem označený? Ne. Kamo, já ti sejmu vám jenom tvoje NPCčka. No tady ten vypadal strašně podezřelé, on se skočil dolů, ten NPCč. Já to přesně věděl, on prostě se skočil dolů. On už nežije, kámo, jestli... To ne, jsou to poslední 2. Jeden z vás to musel být. No tak tam se task neobjevil, protože... Tomu se bojím. Já taky. Ne, já jsem sám. To všechno. Ne. Já jsem se prostě random střelil. Ne. Já mu to musí dát, prosím. Já tady vezmu tu Kamo, vás. já potřebuji vědět, jaký task to bude. Kamo, tady ten vypadá strašně... Bože, co? Který to byl? On byl tady vzadu. Dobře, já zabijeme NPCčko.
Kámo, zatím samá hra a samá prohra. Já jsem teď... No já jsem vlastně taky vyhrál, jelikož jsem byl NPCčko. Zkusíme dneska nevybírat mapy. OK, no tak já jsem vám vybral. Teď. Těsně před tím, než jsi řekl. Dělám trade, ani nevím, čemu je ten trade. Zkus ho přijmout. Tam můžeš prostě dávat skiny třeba. Dávat skin map. Neznamená, jaká bude mapa. O! Kamu 10, aby měl 10 životů šerif, aby byl já. Já si budu šetřit asi na tohle. Jeden šerif, ale má 10 životů. 10 životů. Prosím. Ne. Ty jsi šerif. Ne, nejsi šerif. Já jsem kriminálník, říkám. A ty jsi taky kriminálník. Ne, já jsem šerif. Ne, já vidím toho policajta. On má prostě 10 HPček. Tak jo. Ne, můj task je úplně nejvíc viditelný, co může být. Já jsem u pokladny, já dělám pokladnu. Já jsem tě možná viděl. A on tady u mě Kamo, jestli tam jsou samý NPC, to si tady přede mnou. Já nevím. Já tady chodím za nějakým tvým NPCčkem. Co bychom chodili spolu? Kamo, kolik se jich tady objevilo těch tasků? Kamo, já s tebou, no dobrý, to nebudu dělat na video. Ne, víš, co on dělá? On se koukne na mě a uvidí třeba 3 NPCčka u sebe, když se tam objeví task. A všechny 3 NPCčka prostě rozstřelí. Ty se vypadají stejně. Prostě on nehraje vůbec na jistotu, to já úplně nesnažím. On celkem dost hraje na jistotu. No právě, že nehraje na jistotu. On prostě střílí jen tak. No vidíš, on se prostě vystřílet úplně všechny. On střílí každýho doslova. Já dám další task. No další. To nebude na tom dalším... Ne, ty jsi přece umřel. Já jsem umřel, no. On má poslední 3 HP. Poslední 2 HP. Kamu já ho mám? Tam jsem ho měl minule, ale kvůli tomu si mě zabil. Ne, to je skoro to. Kamu, koukej na mě, vidíš mě? A ty mě vlastně nevidíš, já jsem tady udělal tu pizzu na stole. Já ti nemůžu spekvětit, bohužel. Jdu šachtou. NPCčka nemůžou chodit šachtou. Můžou, myslím. Ne, nemůžou. Kolik nás je? Kolik nás je? Nevím. Víš, že i NPCčka vlastně můžou dělat tasky. Vím, no. Tomu já dělám task přes zeď. Já vím. To já dělám třeba v nějakých mapách. Já udělám task přes... On půjde úplně jinam potom, že? Ločík. On má už jenom 2 hápka. Hezky. To je asi první výhra, nebo něco jako. Mám 8 level. Tak to je nice. No tak nebudem vybírat mapy. Tak nic. Tak to bylo rychlé. Kolik nás je na serveru? Každopádně lidi, potom, když to do komentářů, co byste chtěli, aby jsme chtěli jako prostě nějakou třeba. Může to být i mimo Roblox. Vytradujeme. Všechny věci, které mám. Nebo tam všechny věci. Vyměníme si skin jenom. Tu pistol odstraň. Komu co? Já jsem šerif. Jo, my jsme oba dva šerifové. Yes. Tak to dáme, ne? Jo, tak víš co? Tak každý si vezme jednu část. Já si myslím, že zrovna mám tu nejlepší. Když jsem tady tu vzadu a já budu, ne tak... Ne, já budu prostě hledat tuda. Tak ty běž dopředu, já to budu tady vzadu, jo? To tady budu hlídat. Já půjdu prostě rovnou za nosem. Ok, já taky. No já jsem NPC. Nic tu nezastřelé. Kamo, tady zatím nikdo neudělal task.
Když to takhle bude pokračovat, tak jsme vyhráli. A tě tam je vidět. Jsou tu jenom 3 lidi. Jen 3 lidé. To mám takový pocit, že jsme prostě blízko nich. Že nereagujou. Tenhle je podezřelý. Nemám samozřejmě, ale... Tak ho pronásleduje, jestli je někdo podezřelej. První task. Tak se vypadá podezřele. První task. Jo. Ty sleduji docáku. My... Podezřelá cáka. Pokud to tak bude pokračovat, tak vyhrajeme. Tady se budou dělat takhle. Hej, tady odsaď kdo odešel? Proč mám takový pocit, že tě vidím? Ne. Kam mám někdo HP? Já jsem viděl, jak tady budu dělat task, ale já ji ztratil. V davu. Task. Vidíme ji. Střelí. Dobrý. Já jsem mal střel po NPCčku. Ještě 2 jsou. To budu hlídat tady na tom místě. Já jdu tam dozadu teda. Tak si to budu hlídat jak blázen. Střílej, pokud si nejsiš fakt jako hodně jistý. Počkej, já možná vidím sápku, jestli tam se objeví test. Jestli se to tam fakt objeví, tam je, že to je ta sápka. Jasně, ale když ti spadne internet. Mně nespadne. Já ho vidím. Šel do venty, tady. Ztratil jsi ho. Ne. Tak jo. Tak ztratil jsem ho. Mám 1 HPčko. Já tež, no. Tady někdo udělal to. Come on. Já jsem říkal, že tady budu sledovat, jsi mě tak odlákal. Já tu někoho fakt najdu, protože vím, že tady budu dělat tasky. A ten je strašně podezřelý, protože strašně dlouho stojí. Zabojím, že to je NPCčko prostě. Tak je tak. Kam tady... Počkej, možná ho vidím. Já možná taky. Jsem nastražil v dobu. Možná Jeden z nich to bude. Nevím. Jak se task neobjevuje, tak ani jeden z nich to tady nebyl. A se vrací cápek. To jde zase ničit. A tentokrát to jde ničit s druhým cápečkem. Zabojím. Jeden z nich to určitě bude. Kdo tam je? Kdo byl nejblíž? Ne! Já ho vidím. Ne! On byl inocent. Tady ten černý. Tenhle? Jo. Kamo, já jsem ho prostě viděl. No tak. Já jsem ti říkal, že to je on. Já jsem ho viděl, jak běhá. Tak bohužel. A já bych dal už asi poslední hru. OK, stejně už natáčíme 23 minut. Jo, přesně jak, taky. Teď už 24. Tady to. Kam tady? Pojďte sem. Jo, ještě jeden. Pojď na výběr. Jdu za tebou. Čau. Čau. Doufám, že... Podle mě bychom měli mít naší mapu. Protože my jsme tam dali jako první 3. Kamo, kdybychom si mohli vzít, kamo, kulometem bys střelil rychle a měl by si z toho HPček, to by bylo dobrý. Kulomet je? Tam je kulomet, si ho můžeš koupit. A nevím, jestli bys střelil úplně rychle, no. Co jsi? Já jsem kriminálník. Já vidím, že ty jsi šerif. Ne, já jsem... Kámo, proč zrovna tady na tu mapu? Hej, kámo, rozdělíme si to, jo? Já budu hlídat tady Billyho hezky. Stydíš se? Ty se stydíš? Já?
Udělat si task. Neřeknu. No tak tady to, ty vole, tak to bylo co za cháb. On spadnul a to NPCčka dělají. Kamo, já ti to vidím třeba 100krát. Nervózně. Já prostě vůbec nevím. Chápu, jaký je to být šerifem. On mi odešel. Pojď sem. Pojď sem. On mi nějak zdrhá. On mi zdrhá. Ty se ztratil v davu. Kdo? Já jsem tě chtěl nechat zabít a já jsem tě zabil. Když to vybrol. Kamo, já se bojím, že umřu. Kdo byl kriminální? Kamo. No, každopádně... Tady to bude asi konec videa. Byli bychom rádi, kdybyste tam nahodili ten odběr, lajkos. A tak se mějte. Cože tak? Čau. Tak plus. A kdybyste chtěli pokračování, tak třeba tak. 3 lajky a bude pokračování. 3 lajky a bude pokračování přímo tu z té hry. Jo. Tak se mějte. Čus.